130 dobrovolníků, kteří budou pomáhat na občerstovacích a osvěžovacích stanicích, v Lajkonoši a lidi ve startu v cíli nebo v zázemí, kteří pomáhají sportovcům, aby si uchovali batožinu a odpočinuli si právě v zázemí sportovců. Kouzelné na tom je to, že to jsou lidi všech věkových kategorií, od studentů nebo dokonce 16-letých lidí, po seniory, důchodce, kteří už mají svoji pracovní kariéru za sebou a jsou ochotní jeden den strávit v tomhle sportovním svátku celý den ve prospěch sportu a ve prospěch té atmosféry, protože nejenom, že podávají kelímky a houbičky, ale podporují sportovce a vy sami uvidíte, že to umí.